všichni. Dneska se koukneme na téma eukaryotní buňka. Koukneme se na to, jak vznikl tento název, jaká je stavba organizace dané buňky, takže nějaké organely, její výskyt. A dále na to navazují 2 videa. Jedno je teda zaměřené do detailů na eukaryotní buňku a druhé je na rozdělení eukaryotní buňky. Když takhle mluvím o tom rozdělení, tak přesně to bude právě na rozdělení živočišná buňka, rostlina a buňka hub. Tady tyhle 3 rozdělený myslím a proto na to jsou další videa. Tady tohle video se týká teda hlavně toho základu, co se tam teda nachází v té buňce a kde ji najdeme. Takže původ slova, tak eu znamená pravý a karyon jádro. Takže je to buňka s pravým jádrem a naproti tomu ta prokaryotní buňka, tak z latiny to znamená pro je před a karyon je jádro. Takže to znamená buňka před vznikem jádra. Výskyt této buňky je u prvoků, jak můžete se kouknout na tento obrázek. Dále máme u živočichů, včetně nás, včetně člověka. A poslední máme rostliny a houby. Tak, její velikost je stejná jako třeba včelí pyl. Jedno to zrnko má 20 až 50 mikrometrů, ale taky se můžeme kouknout na vlas, který má podobnou velikost jako ta jedna eukaryotní buňka, a to je 50 až 100 mikrometrů. Takže pro shrnutí, ta eukaryotní buňka je velká 10 až 100 mikrometrů. Tak, jdeme se kouknout na její stavbu, která je složitější než u prokaryotní buňky. Protože u eukaryotní je tato buňka rozdělená do různých oddílů neboli kompartimentů. Ale prokaryotní buňka byla rozdělená jenom do jednoho. Na povrchu máme buněčnou stěnu a cytoplazmatickou membránu. Tady na obrázku máte obecnou stavbu té organely. Takže klidně se na to můžete kouknout víc detailně, stopnout si video. Takže teďka začneme jádrem, potom se mrkneme na buněčnou stěnu a cytoplazmatickou membránu. Jádro neboli nukleus, tak na povrchu má dvojitou membránu. Mezi těmito dvěma membránama máme perinukleární prostor. Tak, ale ta vnitřní membrána, tak k ní je připojen jaderný skelet, který právě pomáhá udržovat uspořádání chromatinu. Takže to, co je uvnitř, tak to je ten chromatin. A k tomu jadernému skeletu, tak jenom abyste věděli, že se skládá prostě z proteinů. Na povrchu jádra tak máme jaderné póry, které slouží k selektivnímu transportu. Což znamená to, že některé buňky prostě pustí dovnitř, nebo hlavně teda to jsou nukleoidy, hormony, histony, a zase některé látky pustí ven, což je třeba RNA. Teďka se koukneme na to jadérko, protože to nemusí být jenom jedno, ale může to být třeba až 3, záleží, jaká buňka to přesně je, jestli je třeba proteosynteticky aktivní. A jadérko teda hlavně slouží k syntéze rRNA, které je součástí ribozomu. Takže teďka si můžete zapamatovat, že je součástí ribozomu a my se k tomu hnedka vrátíme. A jinak to jádro obsahuje chromatin, který je tvořený dvouřetězcovou DNA, která navazuje na proteiny. Dělení máme mitózou anebo melózou, což si řekneme potom do detailu v dalším videu. A jenom abyste věděli, že to jádro není součástí organel, je to prostě samostatná skupina. Teďka se koukneme na tu buněčnou stěnu, která se vyskytuje teda hlavně u rostlin, hub, plísní a kvasinek. Buněčná stěna se skládá u rostlin z celulózy, což se můžete kouknout na ten pravý dolní obrázek, kde máme právě primární stěnu, sekundární stěnu a potom dole máme tu celulózu. A houby tak se skládají z buněčné stěny z chitinu a hlavní funkce je prostě udržení tvaru, kostra a ochrana.
Dále cytoplazmatická membrána, tak to je už u živočichů a skládá se ze 2 vrstev fosfolipidů. Ale jsou tam i další látky, jako se můžete kouknout na tom obrázku, jsou tam glykolipidy, cholesterol, proteiny. Si taky potom řekneme do detailu. A funkce tak je polopropustná bariéra, přenašeč a udržování klidového membránového potenciálu, neboli KMP, což je zásadní pro vznik akčního potenciálu a vedení vzruchu v neuronech. Cytoplazma tak obsahuje 70 až 80% vody, je polotekutá a taky určitě je super si zapamatovat, že může přecházet z tekutého solu na gel a zase naopak. A obsahuje prostě různé organely, cytoskelet, buněčné inkluze a různé metabolity a probíhají tam různé děje, jako je glykolýza, pentózový fosfátový cyklus, syntéza mastných kyselin anebo prostě různé transaminace. Organely, tak těch organely je opravdu hodně a dělíme je teda na 2 skupiny. Ty nemembránové, který máme jenom 2, což jsou ribozomy a centrozomy a dále máme membránové, kterých je opravdu hodně. A my si z tady těch všech řekneme Golgiho aparát, endoplazmatický retikulum a dále mitochondrie. Takže jdeme na to. Začneme ribozomama. To už jsem zmínila právě s tou rRNA. A hlavní její funkce je výroba bílkovin, neboli translace mRNA do proteinu. Na obrázku se můžete kouknout, že ty ribozomy jsou takový prostě tečky v té celé buňce a stavba těch ribozom se skládá z proteinu rRNA a jinak se nachází volně v cytoplazmě. Ale nemusí být jenom volně v té cytoplazmě, ale také může být vázaná na drsné endoplazmatické retikulum. Dále máme endoplazmatické retikulum, které značíme ER a jak můžete vidět na tom obrázku, je to ta růžová barva. Z části ona se skládá z drsného retikula, kde jsou ribozomy a potom z toho hladkého, kde ty ribozomy už nejsou. Je soustava dutin tvořených jedinou membránou, která obklopuje to buněčné jádro, jak můžete vidět, že to je taková světle fialková, a tvoří různé váčky, kanálky, prostě podílejí se na tvorbě, úpravě, skladování, transportu, různé vylučování, příjem látek v buňce a jak už jsem zmínila, to drsné retikulum je pokryté ribozomy, které zde syntetizují proteiny a to hladké tak se podílí na syntéze fosfolipidů, cholesterolu a různých hormonů. Je to důležité taky pro svaly, kde je zásobárnou juntu Ca2+. Dále Golgiho aparát tvoří soustava sploštělých cysteren a kanálků oddělených membránou. A jak se můžete kouknout na tom obrázku, je to fakt to, že ty proteiny jdou z jedné strany do toho Golgiho aparátu, kterou nazýváme cis strana, projde a vyjde na té trans straně. Takže jeho funkce je posttranslační modifikace proteinů do konečné podoby a jeho třídění. Takže prostě, když tyto molekuly zkontroluje, tak dále můžou být vyloučeny z té buňky. Teďka jenom zajímavost, 3 až 7 jednotlivých cysteren dohromady vytváří diktyozom, což je podjednotka Golgiho aparátu. Mitochondrie. Tak, jak se můžete kouknout, na povrchu je velice hladká, ale když jdeme k té vnitřní membráně, tak už tolik hladká není. A tam jsou právě ty krysty. Pod tou vnitřní membránou máme matrix, který se skládá z ribozomů a DNA. Mitochondrie představují energetické centrum buňky. Dochází zde k tvorbě energie ve formě ATP. Tak jenom, abyste věděli, že na té vnitřní membráně probíhá dýchací řetězec, neboli prostě to buněčné dýchání. A počet mitochondrií se liší podle nároku buňky na energii, takže když ta buňka potřebuje energii, těch mitochondrií je tam více.
Tak, teďka se jenom rychle zkontrolujeme, že jste tomu porozuměli dobře, doopravdy to byl jenom takový základ. První otázka. Mezimembránové organely řadíme. Máte na to 10 sekund. Takže správná odpověď je za A. Takže endoplazmatické retikulum, Golgiho komplex a vakuoly. V Bčku tam nepatří ribozomy, v Cčku zase nepatří centrozomy a v Dčku zase ty centrozomy, který patří do nemembránových organelů. Druhá otázka. Správná odpověď je ano. Doopravdy má 2 membrány a mezi něma perinukleární prostor. Třetí otázka. Cytoplazma se skládá z kolikati procent vody? Správná odpověď je za A. My jsme si udávali 70 až 80% vody a tady právě do toho patří hezky těch 80%. Další otázka. Funkce mitochondrie je. Správná odpověď je za C. Tvorba ATP neboli energie. Děkuji moc za zhlédnutí a pokud se vám video líbilo, byla bych fakt moc ráda za like, nebo pokud vám něco nebylo jasné, určitě se nebojte napsat do komentářů. Mějte se hezky.